Ahoj děti, jsme na straně 53 a budeme pokračovat třetím cvičením. Zadání počítej a vyhledat v tabulce ta jednotlivá čísla. To zvládnete, protože jsme to už několikrát dělali. Takže bez nápovědy přerušte video, vyřešte a nebojte, kontrolu uděláme. fajn hotovo děkuji tak slibované řešení pro jistotu c2 řádek c sloupeček 2 políčko c2 obsahuje číslo 64 minus b2 b 2 B2, na políčku B2 je trojka, takže 64 minus 3 rovná se 61. A dál jste se stavili 82 plus 3 rovná se 85, 96 minus 5 rovná se 91, 30 plus 7 rovná se 37. Máte? Výborně, gratulace.